Šetřete slova. Měl byste si rozmyslet, na čí straně stojíte. Takže to mi chcete říct, že ty romské děti to jako zvládnou? Vypadněte do toho auta! Vystrkej to tam. To je tvoje auto? Co to dovolil jsi, parchant? Jsi nějaká drsá, ne? Takovouhle hezkou gáďovku jsem neměl. Obklopili mě. Měli v ruce nůž. A donutili mě, abych se slíkla do naha.